Dobrý den, vítejte na Příbramském stadionu. Já tady mám u sebe, když to trošku přeženu, vycházející hvězdu Martina Šlapáka, 7 zápasů, 7 gólů. Tak Martine, já si tě sem zvu vždycky po tom, co se předvedeš střelecky, tak jak dlouho tady ještě budeš ta náma chodit? Tak já doufám, že sem za váma budu chodit v ty poslední 4 kola pořád. Doufám, že mi to tam bude stále takhle padat. Ale jak říkám, radši bych ty moje góly vyměnil za výhry týmu. Tím, že si chceš naznačit i ten zápas s Českými Budějovicemi, kdy jsi měl brankovou příležitost za stavu 0-0, ta nevyšla, nakonec si gól sice dal, ale už později za stavu 0-2 a porážku 1-2 si neodvrátil, tak to tě hodně mrzí. Jo, to mě mrzí hodně, jak už řekl trenér, ten zápas byl vlastně o prvním gólu, já jsem tu šanci měl, nedal jsem jí, beru to na sebe, protože kdyby jsme dali prvního góla my, tak by ten zápas vypadal úplně jinak. Samozřejmě pak jsem dal góla v té 85. minutě a to už bylo pozdě. Tam se hloupě, přeci jen ten gól si dal, porážka byla, ale 7 zápasů, 7 gólů, ten rekord máš blízko. Připomenu jenom, že Horst Siegel a David Lafata dali 8 gólů v 8 zápasech, tak myslíš na to, nebo spíš je to tím, že ti to připomíná okolí? Spíš mi to připomíná okolí, já jsem donedávna vlastně do posledního zápasu tady vůbec o tom nevěděl, jo, až novináři mi to řekli, tak jako, jestliže je to tak, tak je to tak a samozřejmě budu rád, když ten 7. gól dám, ale lepší by bylo, aby jsme vyhráli. Do téhle sezóny jsi měl 1 ligový gól, teď už jich máš vlastně 9 v letošní sezóně, myslím jenom, tak promítáš si třeba v hlavě, čím to vůbec je, co se to děje kolem tebe? No, tak abych si to promítal, já spíš žiju v tom, že to tak prostě je, jo, že jsem udělal nějaký kus práce a tady ty góly si jenom zasloužím díky té mý práci. Jo, díky tomu, jak se ti daří, tak si tě všímají i obránci, Tomáš Řepka tam na tebe dokonce nějak slovně vyjel s Českými Budějovicemi, tak co se tam dělo? Jo, řekl mi tam, že mě má hrozně moc rád a já jsem mu taky říkal, že ho mám hrozně moc rád. Ne, jako, no, něco mi tam řekl, já jsem mu taky odvětil, jako nic slušného to nebylo samozřejmě. Řepka je známý svými blikanci a vůbec svojí důraznou hrou, tak jak je to hrát proti takovému hráči? Jo, tak to Tomáš je hodně zkušený obránce, dal mi to pocítit v určitých soubojích, kdy si tam na mě počkal a trošku mě dojel, ale zase nechci říct, že je to nějaký výjimečný typ obránce, samozřejmě má za sebou určitý věci, ale je stejný jako ostatní, musím říct, že prostě hraje se proti němu úplně stejně jako proti ostatním obráncům. A jsou třeba nějaký obránci, s kterými si popovídá, že si s nima zná, že to je třeba trošku na kamarádštější bázi, nebo je to opravdu takový, že je to od důrazu a o tom, že si třeba nepříjemně jakoby nadáváte? To ne, to my si nenadáváme, jako nadávali jsme se jenom teď s Tomášem Řepkou, ale musím říct, jelikož hraju ligu 3/4 roku, takže ne, takže zatím žádný ty kamarádský vztahy mezi těma obráncema nemám. Jediný, vlastně, koho znám, tak to je Honza Svatonský z Dukly, který tady se mnou hrál v dorostu. Tak s tím jsem si vlastně proti Dukle tady povídal. Připomněl si to, že ligu hraješ teprve 3/4 roku, předtím si hrál například byl se na hostování v Písku ve 3. lize, tak je to velký skok do té ligy? Určitě je to velký skok, hlavně v důrazu a v rychlosti. Teď máš možnost ještě skočit ještě vejš, protože Příbram by mohla klidně hrát Evropskou ligu, pokud by skončila na 4. místě, tak probíralo se to třeba v kabině, aspoň slovem. Ne, neprobíráme to. My na to nás to vůbec nemyslíme, my chceme hrát pořád naší hru a jestliže prostě budeme hrát dobře, budeme vyhrávat, tak je tam ta možnost samozřejmě. Ale že bychom byli nějaký upjatý na 4. místo, tak to vůbec nejsme. V neděli si jde na Bohemians, tak uvidíme se tady zase po tom zápase. No já doufám, že jo. Já doufám, že dám góla a vyhrajeme. Tak jo, Martin Šlapák, děkuju.